aby transformoval provázaný foton na druhém ostrově v identickou kopii tohoto třetího fotonu. Takže třetí foton jako by se teleportoval za moře, aniž by urazil vzdálenost mezi ostrovy. Vlastně extrahujeme informace přenášené originálem a vytvoříme tam nový originál. Pomocí této metody teleportoval Zeilinger na jiných místech úspěšně již tisíce částic. Ale dostaneme se tímto způsobem dál? Protože i my jsme vytvořeni z částic, mohli by se tímto způsobem jednoho dne teleportovat lidé? Vítejte v New Yorku. Řekněme, že si chci skočit do Paříže.